Čau lidi, vítejte u mého videa, dneska to máme 6. díl a jdeme na to. V tomhle díle budeme dělat jakože si budeme farmit koníky a budeme dělat to. Prostě budeme vykupovat obchod. Co tady máme novýho? Tam nahoře něco máme novýho, ale to zatím moc nepotřebujeme, takže takhle nepotřebujeme taky. Co tady nahoře? Aha, něco. Oh! Tak tady to vypadá docela zajímavě, ale tady jako skočím. Cože? Takže tady jsem šel jenom pro nějaký věci. Dobře. Počkej, teď jdu kam, počkej. Já jsem, ne. Ne! Já jsem, jo, aha, tak já jdu úplně blbě. Takže asi, jo, dole. Tak. Jdeme sem. Já nechci jít přes červený. Dobrý, první červené hotový. Jako z druhý červený. Jak to nerozdrký. Tak jdeme sem. Jdeme nahoru. A. Jo, tady by měl být podle mě ten typek. Jo, tady je. Tak, a já si vydělám nejdřív 100 coinů. Dobrý. Tak, tady máme. Jo, tady. A já jsem jenom se díval na YouTube, že a objevil jsem takovou věc, že prostě takhle se můžeš odrazit od těch věcí. I od mobů, prostě, nebo od mobů, od těch, ne. Prostě od těch příšeráků. Tady musí povíst. No dobrý, tak jsem. Já bych se vydělával hodně v mouchové lokaci, protože tam jako se to dělá hodně dobře, protože zabíjíš jako tam všechny, tam jsou mega moc těch příšek, takže si zabiju tady ty. Já bych šel tam sem nahoru. Chtěl bych porazit tady tohle minibossa. I tady je, tady. To bylo docela easy. Tak, máme 105, takže jdeme do obchodu. Počkej, teď jsme.
Jo, a já vám ukážu to, jak se skáče na těch molo, takže... No dobrý, tak to se... No, už se mi to povedlo dokonce. Takže... teď jsme tady u Black Egg. Tam nechci moc jít, protože tam je to docela zbytečný. Zatím, možná někdy později to tam bude to důležitý. Do obchodu. A tady se asi koupíme poslední věc. Boom. A tady se podíváme, kolik si... Kolik se tady... A to máš čeho? Ale kámo! Tady to jsou asi nový jako... Jo, tady to jsou. Jsou nový ty... ty čárny. Já bych si koupil tohle za 200. Tak já jdu asi k převozníkovi. Tak tady. A já bych chtěl jako objevit něco dál, ale nevím jak, protože když se podívám na mapu, tak tam dole vpravo k té lavičce nemůžu. A ještě můžu jít ke spoustu vlastně věcí. Ještě můžu jít tam nahoru. Ale ještě bych si vydělal asi na tu věc. No dobrý, tak si jdu pro lavičku znova, protože mám jenom 2 hápka. Tak, a takhle můžu v podstatě farmit, ale já chci si vydělat na těch mobech, který jako za který dostáváš víc. Já bych šel asi... Jo, teď se mi to povedlo. Dobrý. Počkej. Já chci jít nahoru. Dobře. Ne, já jsem chtěl jít doprava. A tam by měla být nějaká cesta. Kam? Jo, aha, to je do toho, do minu. Jo. Počkej, já bych porazil ještě tohle. To je taková moje cesta, že jako takhle to. Takový kruh. Dobrý, je mrtvej. 71, tak to je docela dost. Ale ještě potřebujeme hodně, docela na nový čar. Jdo? 81.
No. Ještě bych šel sem. Tak já bych šel na lavičku asi, protože je docela málo. Ne! Ježiši. Halo. Dobrý. No tak bych šel k mouchám. Come on. Tak. Kam letí? Letí úplně tude. No, dobrý. Tak. No, tak tady jsem se tak propadl někam. Je to docela divný, že takhle můžu. Je to... No, dobrý. Tak to bylo close. Oh my god. Já tam najdu, tam je to... tak dobře, tak ne! Cože? Co udělal? Se zastavil prostě přímo. Já se tady docela dobře farmím. Ne, já jsem někam spadl. To bylo od začátku. Dobrý. Holy. Tak. Já teda mě zajímá, co bude dělat druhý charm, takže... Já letím za koníkem. Co? Cože, jak mě jako hit? To taky hit. Tak co? Hej kámo, tady ten týpek je mega OP. Cože?
aspoň kež by existoval charm, který by ti to aspoň bys mohl skákat. Ne! Koníky! No dobrý. No dobrý. Nejde tam. Co vyhýlu? Tak ale to trvá docela dlouho. No dobrý. Kamo, co? Z nich vystřikává pořád něco. $150. To jako si udělal. To nebaví. A tady ty týpce jsou fakt hodně pomalé. Tak, jo, yes. Tady jdeme. A tady si dáme fajtík. Tak. A máme 200. Nice. Tak. Jdeme si do obchodu. No taková, kámo. Jdeme si do obchodu. Ona s našarožíkem. Jdem s našarožíkem. Takže ty si tady znovu. Tam ten tvůj druhý tam není. Jdeme sem a tady si koupíme tuhle. Kámo. A teď konc.
se podíváme na lavičku. Co to dělá? Že můžeš jako vyskočit z nějakých situací, jako nebezpečných situací. Ale nechápu, jak se to dělá. Počkej, podívám se znovu. Já nevím, jak se to ovládá. Odhalení ventory. A tady to taky nevím, co dělá. Nie, cícem? Tam dále. A víte, kam bych šel? Já bych šel... Jo, tak... Tohle. Sem. Jo, aha, to jsme tady. Tak by možná se to dostalo. Jo, a to jsme... Jo. Ale já nevím, jak se dostat na tu druhou půlku a já nevím prostě nic. Takže... Tak já bych ještě šel tady. Šel bych dodělat jednu věc. Jo, a jenom bych chtěl říct, že za 10 odběratelů bude speciální video. A tak bych byl velmi rád, abyste dali odběr a abyste prostě dali odběr, protože za 10 odběratelů bude speciální video. Tak. Stojí to jenom 60 minut. Kámo. Tak. Tohle tady asi udělám potřebu. Tohle byl hodně jednoduchý třeba. A je vždycky jednoduchý. A jdeme si koupit tu nejlevnější věc v tom obchodě. Co se vlastně stane, když jsem vykoupil ten obchod? Jsem vykoupil obchod prostě, tak by neměl tam být, ne?
Tak. Tak, jdeme konečně. Ale nevypadá nějak jako, že se tam jako nějak vymyslel nebo něco. To máš čeho? Tak, skupit tuhle věc. To nevím, co to dělá. O, tady. Inventory. Chci inventory. Je to nějaký vajco. A já nevím, co to dělá. Co ještě můžeš tady? Dobře. A já si myslím, že by tady to byl konec videa. A čau!